Dámy a pánové, další mapa dnešního dne, večera, rána, odpoledne, dopoledne, noci. A máme tady čebureky, mělo by, takhle, ta mapa se jmenuje Escape Room, nevím co to bude, co to nebude, ale bojím se toho, protože je to na PS4 ošiklídek, jo, nemusíte to napálit. Aha. Máme party. Počkej, co to je na PS4, co děláš? No je to na PS4, no, to znamená, že jako je to, všichni se nechali nakytat, možná jsem vám to mohl říct, pardon, omlouvám se. Ne, nemohl. Já jsem myslel, že jste to viděli, jak jsem tam sletěl, tím boostem. Jo, já jsem to udělal po tobě, no. Počká, citrone. No jeď, já tě nebudu zkazovat. A jedu. Ty kráso. OK. Aha. Počkej. Hoši. Potřebu nahoru, dobrý, už tam budu. Aha. Tak tam se asi nemá jet. Já jsem totiž vůl. Já jenom doufám, že to nebude nějaká těžká mapa, ty kráso. Bojím se toho, že to bude. Pojď portu, hezky. Nice. Hezky, pěkně. Co se stalo? No bacha, hoši, bacha. Nahoru nemá. Aha, to nebylo tak lehký. Vole, já se na to můžu vysrat. Jo, ne, kámo. To je hrozně těžký, se tam musí zastavit nahoře v té trubce, jako není to zase tak těžký, ale... To mi chceš říct, že tady nebudou checkpointy? Budou, neboj. Co nahoře, jak nahoře? Zastav tam u té trubky. Zastavit, v půlce. What? Nějak takhle. Ty vole, drako! Počkej, proč to mám zastavit? Citron. Drago, počkej, to byl citron? Jo. Navíc na to jsem dole? No. Já bych řekl, že spíš tý trubce se mají zastavit. No, máš tam dole, tam je checkpoint. Tak tam musíš pěkně opatrně ale. Máte pravdu tam dolů, ale musíš tam fakt mega opatrně. Kámo, co jsi zase vybral? Tak jestli chceš, tak můžeš příště vybírat mapy ty porty. Ne, příště se na to vyseru a nebudu vůbec točit tohle. A nebo skoč mezi ty dvě plochy teďka, ne na tu vrchní. No to jsem chtěl. Mezi jaký dvě plochy? Tam máš dvě plochy. Teď jo, jako tady rovnou, tak nesmíš nahoru, musíš mezi ně. No, a ten drago tam, cože? To jsem myslel, že máme udělat celou dobu. Kloč tam jenom lehce. To nejde, ne. Jde určitě. Aha, já jsem to obyšel, aha. Jak jsi to udělal? Já jsem to dole. No, ono se to dá aj tuto z boku, keď vidíš na tu hornu, tak tu z boku dole se dá skočit, kde stojím tu. Nice, jsem tu, no, kámo. Jsem tu, ty krása, není možný. Není možný. Drago, tak pokračujeme, ať aspoň jim tak řekneme, co tam jo, je. Jo, citron, nice, super. Uf. Ty krásu, no tak tady se ještě užijem. Drkneš do mě, prosím. Ty kokos. S tím čeburekem. Jako porty, děkuju. Můžu ti dělat mantinel na jedné straně, jestli chceš. Já ti můžem na druhé, když chceš. Bylo to fajn asi, ale já přemýšlím. Kámo. Pojď. Pojď, máš to. Ne, no jo, to máš. Yes. Mám to. A jedem. Super. Nice. Pohodička. Tvému pomůžu, do mě ještě strčí. To je, zmizní už. Děkuju, citron, co jsi to řekl, vole. Už tě nepotřebuji pryč. Drago, uni, prosím. Počkej. Ne, drago. Já jsem to dal. Nice. On to dal, kámo, i přes země. Jsem to viděl, nice, hodně dobrý. Zase moc. Jo, jedu. Nice. Ne, mám to, ne, drago. Mi to vážně pokazil, kámo. To už nevyjedu. Pěkně. Kámo. Mně se to povedlo vyjet, úplně klid. Dobrý. No, jede ještě někdo znova? Díky, ne. Nikdo. Já myslel, že mě někdo šťouchne. Tak, tak jedem. Hele, schválně, jestli bych to projel po druhý, jo? Jo, dobře. Neprojel. Úplně na pána, kámo. Úplně čistě. Jo, teď mě držte palce hlavně. Pojď. Jo. Pojď. Máš to? Ale vyjet ještě, vyjet. Ano, to vyjde. Pojď. Hele, to je do stran. Strany do strany, jo, to když tak. Jo, dobrý, mám to. Výborně, yes, děkuju. Nice. Paráda. Nice. A jdem. Co to je za... Jo, X80, ne? Nice. Hele, a jsme tu, hoši. Escape room. Co to je? To je, počkej, jako odtud se máme dostat. Ty, já se odtud dostanu úplně lehce, čum. No, jsem pryč. Ale vy nezbíráte checkpointy, nebo co? Aha, to jsou checkpointy. Aha. Kde je další checkpoint? Kde je další tady checkpoint? Tady fakt, že z GTAčka neutečeš bez checkpointu. Myslím si, že Halo, já sebe to odpustím. Ty vole. Diskriminace. Ale tady, boši, tady podle mě. Definice pravého přátelství. Tady to podle mě bude. Ty vole, co nedal to autor omylem jako? Ne, není to omylem. To bude určitě naschvál. To jsou takový mapy, víš, Citrone, tady to.
Počkej, tady za tou tak plochu to... bude něco, mě to úplně jasný. Koukej. Yeah. To už jsem zkoušel. Není, kam, takový bejt hnusnej, co to je, toto. Mapa! Já mám takový divný pocit, že budeme muset jít přes ty spirály nahoru. Já nevím, no kámo. Podle mě vyjedeš. Ví, to jsou normální ty wallridy, že jo? Asi jo. Nemám padák, že bych šel bez auta a vzal checkpoint padákem. Já lezu těma jo, trubkama, hoší. Jsi nahoře? No, nahoru, lezu těma trubkama. Já jsem něco našel. Těma trubkama? No trubkama, který tady jsou. Tím wallridem si tam vyjel, nebo jak? Ne, trošku jinak. To vohcal nějak. Ne, takhle to naschvál. Kámo, a co tady to jako máš? Kam jsi to vyjel? Sorry, porty. Pohodě, já jsem stejně čekal na to, až ty tam vyjedeš tím svým důchodňáckým tempem. Tak tudy ne, asi. To nikam nevede. Jo, aha. Ta počkej. Bílá spirála, jak tam teďka skáče porty nahoru. Nikudy jo, to nevede. Jsi si jistý? No tak zkus to, ale nejdál jsem byl já v ní teďka. A kam až ses dostal? A ty už to dojel. Já jsem byl to, byl jsem za rohem a vyjel jsem ještě nahoru po té trubce. Počkej, kde Drago? No a Drago, co si rozmýšlel nebo co? No já jsem rozmýšlel, že tuto je taká rampa na levo bílá, ty se dostaneš tuto hore a v podstatě máš do těch horných trubek tam. Nadělal to. Možná, počkej, kdeže? Nadělal to nalavo a tuto bílo. Takže sem. Alebo tuto. No a odtěl z té bílé sem vystavit. Dobrý. Alebo jak citron, presne tak. No, můžeš rovnou do boku, no. A tu tohle, ty vole, ne! Tohle žebe na půl hodiny, jo? Tohle to. Dobre, tak na půl hodiny a pět hodin k tomu. Je tam něco? Já myslím, že musíš jet po tom okraji, po tom fialovým. Já si myslím, že to bude... Těch červených, ne? Bude něco. No. Tam jsem skočil už, ale třeba jo. Oh, dostanu se tam i nějak, nebo ne? Asi ne? Dá se. Jo, rozjeď se takhle a takhle skoč. Aha, okej. Okay. Ne. OK, já vím kudy, asi. Jo? Ale nebudu se o to dělat ještě, dokud to neskusím. OK. Abych vám neřekl kravenu zbytečně. Kámo, ale stejně ten checkpoint je prostě někde dole. Já ti říkám, že to bude nějaký prostě úplně hnusný ten, podle mě. Hnusně schovaná schovka někde. Hnusně schovaná schovka. Hele, odtěl to, pozri. OK, nevidím. No. OK. A je tam něco, nebo tam jako pojedu jen tak jako zbytečně? No, je tu něco dělej, se mi zdá. Ano? Jo. Potom jsem rozmýšlel, že skočí tuto dole. Jsem tu. Abo ty, to nie, to je asi zbytočné skákat sem dole, ne? A to červený, tam fakt nic nebude, já mám zkusit na to červený, Drago? Myslím, že ne. Já to zkusím na to červený, jsem u toho červenýho. Musíme zkusit všechny možnosti. To je nějaká spirála, kámo. No, a tak kam jde? Vůbec nevím, dozvím se za chviličku. Ta vede na to fialový a to vede asi zpátky, ne? Ty vole, já to pokazil. A kudy máte jít? Kudy máme jít? No, musíš, jako když skákal z té červený, akorát tam neskočíš a otočíš se a skočíš na tu fialovou. Já fialovou. Ti to ukážu, vypadl jsem, pojď Helo, daj respawn. No, mám respawn. No pojďte, party, kde jsi? Já jdu jinudy. Chci si jistý, my to už máme 100%. Hele, zbývají nám dva body, 100%, takže do té půl hodiny to zvládneme, jestli půjdeš porty. Ne, neser, vole. Dobrý, tak ne. Tak pojď, tak pojedem. To si děláte srandu, já jsem to fakt skočil, já tady na vás počkám, ale mám to, transform. No, dobrý, Drago, mám to a? Mám skočit, jo? Plné. Bacha. Porty, ty, jak jsi tam dostal? Ty bacha! Jak dal, porty? Kámo, já jsem spadl. No a já jsem se přesně sem potřeboval dostat, ale šel jsem jinudy. Já už se na vás budu jen koukat. Hnedka, tam už je cíl, to dáte. Nice, super. Tením. No, jsem tu a kudy teď? S tý fialový. No, ano, tam pomaly na konci, a to červené a potom... Na to červené dole? No. No a teraz toto, jak jsem dole já, tak na tě černé trubky. Počkej, ty jsi kde? Dole. Jako na druhou stranu na ty černé trubky, jo? Ven. Tak. Ano. A to dám jak? Koukni, jestli někde spadnu, tak to oficiálně vzdávám. Co mám dělat tady? Nikam neskákej, jenom se koukni, jo? Koukni se, musíš skočit na tu zadní černou, na tu, jak tam je ten bílej skokánek. Máš to, Helo? Nice. Jo, ale možná se víc rozjet, jo? Jo, já na tu skočíš, to dáš. Já se na to jenom koukám, jak to vypadá. Na tu s tím bílým skokánkem, na tu zadní až. Ty kokos. Počkej, pomaly, to musíš pomaly. Hezky, jo. Ukázkový! Ne. Kamo, ne. Já si myslím, že se mi to stane tohle, to přesně tohle. Počkej, asi na ně. Nice! Ne! Počkej, nedojdi to porty, my to chceme těžit dojít, počkej. V pohodě, já to nepočkám. Dobrý. Kudy teď? Teraz kam? Teď se koukejte, na tu zadní musíte skočit, jo? Tak se rozjeďte.
Co? Jak jde hejlovec, tak o tam jak jsem já, tak o tam tu se rozjeďte. Skočte na tu platformu. Odsaď se máme rozjet, jo. Počkej, ještě běž dozadějc trošku radši, hejlo. A jde na to skočit v pohodě. Já jsem tam skočil na první pokus. Ale ne na tu bližší, ale na tu, co je dále, jo, opravdu. Ne tu, kde jsem já, ale na tu víc vzadu. Počkej, já se respawnuju, ukážu. Cože? Skočte sem za mnou. Tady za mnou zadní, skočte. Kde je ten bílej skokánek? Tady sem, skočte za mnou. Tady. A proč nemůžeme skočit rovnou tam? Co? A já? To, skočte, rozjeď se a švihni to doprava. Můžete skočit, skočit i tam, ale chcípnete. To bude sranda, když to pokazíme. Když jeden po druhém. Jdeš prvý, Ne, ty jdeš první, jestli tak jenom mě. Čum, já tady schodím. Jo, to ne, já to nedám, běž první, Drago. Čum, jak schodím. Běž první. Pojďte, pojďte, já vás čekám. No, konec. Hezky. Ano, kousek. Krásná půl hodinka. Jseš tam, Drago? Yes, mám to. Za minutu je to půl hodina, dělej Halo. Čeká se na tebe. Tak, a teď se připrav, že se jako budeš sice rozjíždět, ale fakt by se stačilo rozjet z půlky, jako jde to skočit. Dáme závod tak, a švihej to doprava, švihej to. Ok, yes, tak počkej. Chyte mě! Ne! Spadnu, dobrý. On spadnu. Ty krásu. Ne, tak schodil, ne. Schodil! Ty kokos. Tak, teď už jenom skoč po tom skokánku doleva, Halo. Tak to se nestalo, kámo. Fuuu. Takový kousek. Počkejte, dáme si závod. Počkejte, stůjte. Jo, tak. Dáme si závod. Uni. To je bezpředmětný. Tak pojďme. Tak čus. Pojďte dozadu. Halo, pojď sem. Ne, ale fakt čistý závod, Oši. Jestli to přerušíte. Počkej, Porty to spokazil. Porty to spokazil. Modrý, si dejte závod spolu. Hej, Drago, ty jsi fakt zlej. Tady vidíte, kde je férový a kdo ne, my s Citronem jsme férový, tady ty dva jsou neférový pěkně. Přesně tak, já myslím, že dobrá blbost to byla, ne? Yes. Dobrá, nevím. Dámy a pánové, bude to pro dnešní video všechno, moc krajků za zdaný to tvrdá, děkuju klukům, že se dostavili a pomohli mi tady s mapama. Jejich kanály naleznete dole v popisku, stejně tak jako můj Instagram, bude, jestli tam říkáte follow, mějte se krásně a vidíme se příště a s tím čau. Ahoj. Plus. A fakturu poprosím na e-mail.